Kromě kapely Eddie Stoilov s námi dnes také ve studiu náš první host, kterým je pan inženýr Jiří Kutáš, soudní znalec v ochraně před bleskem a přepětím. A právě s ním si budeme povídat na téma bouřek, blesku a také škody, které mohou blesky způsobit. Dobré ráno. Dobré ráno. Pan inženýre, dobré ráno. Máme pro vás takovou specialitu, když tady máme kapelu, tak dívejte, co umíme, jo, hele. Si. Bouřka. Eddie Stoilov umí i bouřku. To jsou profíci. Naštěstí tady bez blesku. Už to hřmí. Tak vrhněme se na rozhovor s vámi. Řekněte nám, co to vlastně je bouřka. Bouřka je vlastně elektrický jev, který vzniká v mraku vzájemným třením vody a kapiček vody a třeba i případně ledu. Jo? A až se dostatečně nabije tento mrak, tak vzniká takzvaný tvrdý skrad mezi mrakem a zemí. Pro vaši orientaci, rychlost vlastně toho výboje v mraku dosahuje 200 km za sekundu. Když vlastně vidíme efekt vlastně in natura mezi mrakem a zemí, tak už je to rychlost 20 000 km za sekundu. A když ten vlastně výboj dostoupí do našeho objektu a dotkne se toho hromosvodu, tak už tam hovoříme o rychlosti světla, a to je 300 000 km za sekundu. O to je více nebezpečnější i pro nás jako lidi. Ano. Kolik je za rok bouřek v České republice? Česká republika leží v takovém pásmu relativně mírném. Pohybujeme se o údajích 25 až 40 bouřkových dní za rok. Ale když si vezmeme jedno oblačné pásmo, tak v tom mraku může být více než třeba 10 000 výbojů. A o to je náročnější na vlastně to, co chráníme. A k tomu se asi dostaneme. K tomu se dostaneme. Teď my tady vidíme, že vlastně jste přinesl nějaké propriety, které jsou teda zničené od blesku. Co vlastně všechno může teda blesk, respektive bouřka, způsobit? Tak začneme tím vlastním přímým úderem, o kterém jsem hovořil, když blesk dostoupí do hromosvodu. Na první. Tady máte ukázku třeba plechu. Jo. Já ho podržím takhle. Ano, to je vlastně ukázka výboje v laboratoři. Tady můžeme hovořit jenom o takzvaném 5-kiloamperovém výboji. No a v mraku, který se dostatečně nabije, může být až 200 kiloamper. Takže a dokonce ten výboj může pokračovat dále a tam následuje takzvaná oblast stejnosměrného proudu a ten dosahuje až 400 amper. Takže o toto je náročnější, že nám může vzniknout požár po úderu blesku a i pro lidi je vlastně velice nebezpečný jako z hlediska úrazu elektrickým proudem. Tady, jestli můžu pak ukázat další část hromosvodu, kdy nesla drát, bohužel došlo k přeskoku přes tady tuhle součást na hořlavou krytinu a došlo k zahoření vlastního objektu i těchto hromosvodních součástí. Teď nám jako vysvětlete, tahle ta paruka, ty vlasy, to je vlastně co? To je, původně to byl skloaminát, ale bohužel při vyšších teplotách se rozloží do téhle nedefinovatelné formy. Jo takhle, takže ze skloaminátu se dají dělat paruky vlastně. Ano, přesně tak. Když vás udeří blesk, to je pohodě. Ale nesmím úplně tak moc strašit diváky. Většina výbojů je takzvaných nepřímých, to znamená, že udeří vedle objektu třeba nebo mezi mraky a ten nepřímý výboj nemá takové fatální následky, jako vidíme tady a jedná se o čistě o přepětí. Pane inženýre, já jsem slyšel o EMP. Je to pravda, že když udeří blesk, tak v okolí vlastně vypadne všechno elektrické a navíc se to zničí. Jako, je to sci-fi nebo se to jako vážně děje? Můj učitel, velký učenec z Česku, nebudu ho jmenovat, tak mi řekl, že se setkal s takovým případem, kdy udeřil blesk přímo vedle objektu a ty následky byly tak fatální, jak po přímém úderu blesku. Takže nemůžeme tvrdit, že se to neděje. Dokonce, když jsem vzpomenul číslo 200 kiloamper, na radarech máme nad 300 kiloamper už výboje. To znamená, svědčí to o tom, že nám rostou ty extrémy, a ty extrémy nám dovozují tady tyhle extrémní hodnoty. Super, děkujeme moc. O bouřkách, o tom všem kolem toho si budeme povídat ještě jednou kolem 7:30.